tak co je? Dobrý, když se sedí dopředu. Ale píchnu to na ty plátky. Za mega. Za mega. Za mega jednu.
už za to pryč, při pátý přírodské. A my tě předběhneme. Matěj, zůstaň! Tady jsem ztratil ty brýle. Tady? Jo, u toho, tamhle někde u toho stromu. Velkýho, vzádu. Ale oni najedou do mě. Ne, taková praxa. A my taky, jo. Nejde to. Bude to lepší přistání. Už je to dost zbytečný, Kláro. Jsme viděli, že celou cestu děláš hodně. No, náma je ještě dost. Vy jste jeli takový kus před náma, asi nemůžeme vidět nic aut. Náma to dostali. Pojďte, že se plátáš. Žili. Ale vy máte tu hlášku, nechtěl bych. Od kuřete. Znáš kuře? To je hláška kuřecí. No, to jsi měl vám to znát. Nechtěl Další naše nejznámější komediální česká herečka. Komediální. Už je trošku starší, dobrý, měla taky nedávno. Dobrá hvězda, viď? A hrála třeba... Hrála Škopkovou. A chtěl Maričku, podejte mi pero. Tak hrála tu ženskou, který Sovák napsal jakoby ten milostný zkaz. Ona ho potom... Já jsem viděl Maričku, podejte mi pero, asi sejdeme se jednou, no, ale... Sejdeme se, no, sejdeme se na Chytově, tak jít. Anglický král, který popravoval své manželky. Své manželky, ten, teď je. Osmý. Dolů, dolů. Ani za mák.
No, tak nevím, já jsem měl... Já jsem protože jsem slíbil Bendovi, že on tam měl nějakou příbuznou, nějakou malou holčičku, už jsem to taková. Na pojď, pojď, pojď. Víteš milion prasáků, bylo nabídnutý cigarety.
Petro, to je kus.
to je tam. Ještě zdokumentuj Petra, jak jsem sám chudák. Maruš. Potom... Opovažte. Peťo, počkej, opušte ho. Pejte mu, jak to normálně. Počkej, hraje. Tak to je, otoč tu běžně tu kameru do druhou stranu, pár co stojí za to. Zkus si dolů hlavy. Hlavy dolů. Nic to nejde. No. Tak jo, bych. Fuky. Jdeš? Do vody. Ale ta loď se potápí. Sára si jich půjde, potopí, protože se potápilo. Do cíle, nebo tady na Bersu dva kluky. Lodí jindy pomoct. Tak dvě lodě dole, to je špatně. Hej, to Matějíčku! Hele, ale kdybyste si do té lodě vlezli a strašně tam chodili, tak ta voda vlastně... Ale byste si ještě ustrali, tak to ještě na sebe budu. Pozor, Vadě. Jsi byli Vadě, to je celé prvé. Věř tomu, že to jde. Chceš to vidět? Tak co, vyrážíme nebo... Já si vzpomínám na ten kemp, ale tady bylo víc, teď jsme to přivazovali, že jsme na horu. Tak Vuky, jdeš tam taky. Tak si jdeme. Udlo, co děláš tam? Sakra. Vojto, věc se koupíme. Je na vrhu. Je na vrhu. To líká. To líká. No. Jo, to chytne. A dostanu. Jo, to chytne. Na chvilku. A to se rozhodí. On ten samé zebra, jak když odlítá vrtulník, ty. No to je nádherné. Tam se prejbejvají dvakrát větší. Rozhodí zase, no.
Jo, Jedi. Do střehu! Hele, tady jsou ještě nějaký sudy, Popivanka doby. Popivanka kanabis. Hele, a je vám jasný, že až Magio přejedou, tak minimálně 2 hodiny trvá vyšetřování. Bude výluka? Ne, bude zastaven provoz. A hele, teď koukejte sem, prosím, všichni. Perou. Magie, tak už pojď. Tak, pásky. A když na nás vstupy zazve, kluci pojďte na přeho, tak si dáme další stromy, i kdyby to bolelo. A potom nám Petr Valda rozdá kopných surovin. A zase se tak tvaříme, zanecháme hovadin. Vím, je tady lidi krásně, no a nikdo nechce pryč. Na to vedoucí by chtěli na nás občas vlastně pryč. Vím, je tady lidi krásně, no a nikdo nechce pryč. Na to vedoucí by chtěli na nás vlastně pryč. Ať vedoucí nejsou hodní, ať to zcela v pohodě. Ať nám se vším pomáhají,
vytracají nás na vodě. Už se blíží čas jet domů, ten čas rychle utíká. A už všichni dobře víme, za námi je Berounka. Vždyť je tady lidi krásný, no a nikdo nechce pryč. Za vedoucí by chtěli na nás občas vlastnit bič. Děkuji za to, že jsi nám ten tábor odvedla. Tady máš od nás mene. Ale není kvátáme. Doufám, že jste můžete počítat i zážitek z vedoucí. Děkujem. A ten byl prás. Co potřebuješ? Dej prás. Vlastně pádlem, to je dobrý. Krátce mě napadlo, že se koupil ty chlatý sušenko. Takže to odčiníš, co? Ty máš to v praxi. Pozor na hlavu. Ty dávaj bacha na hlavu. Takže nejdeš vyhodnotit, ale už musíš zůstat na vyhodnotit. Já jsem to dostanu. Jo, já už.